nepřekvapí. My budeme doufat, že se našim budou ty druhé pokusy dařit líp než loni v Kotbusu. Určitě si myslím, že ty časy 17.33 a 17.00 by mohly se vyměnit za nějaké lepší, protože v tom celkovém pořadí, jak jsme se dívali na tu tabulku, tam jsme zatím třetí, ale na to druhé místo toho nestrácíme moc. Na Ukrajince ztrácíme necelou vteřinu, ani ne. Ukrajina má 7 setin. 7 setin, no. Tam třeba těch 17.33 vyměníte za nějakých 16.5. Tak Peťo, drž to, Peťa do toho jde natvrdo. Ale Peťa nedal rozdělovač, bohužel nedal. Nicméně má 16.83 z prvního. Takže nemusí být až tak zklamaný. Svůj díl práce pro tým určitě odvedl. My se díváme na změnu času, takže 17.22 Lubenov, 19.60 Tal a 18.82 Selamedín. 16.83, my si dáme do kroužku, to je čas, který zůstává Petrovi Mařanovi z letošního mistrovství na stovkařské distanci. My jdeme do čtvrtého rozběhu a to byl takový ten velice zajímavý, protože tam byly tři neplatné pokusy a jeden platný. Dráha číslo 1, Bakir Bilal, Bčko Turecka ve dvojce, Rosan Abdulájev, Azerbajdžán ve čtyřce, Albert Loginov, Rusko, neplatný pokus a estonský Sim Kaver 18.25, jediný.